než na dnešní skateový video. Úplně nejlepší. Co se ti líbilo ještě tak hodně? Tršky. Jo, tak by se mi líbili taky. Jak se ti líbilo dnešní skateový video? Pecička. Pecička. Paráda. Normální. Videjko. Ale ne, dobrý videa tam byli. Nejlepší uby. Jo. Nejlepší triky. V největším stylu. V největší pohodě. Nejlepší, prosím. Co vám řekneš na video? Hej, tak video je nejvíc v pohodě. Neumí točit a umí dělat videjka. Co vám řekneš na dnešní video? Tak to nám stačilo. Kameraman, srdce mi duší.